Dalším vánočním pokojem v Jihlavské nemocnice bude zázemí, kterým denně projde kolem 20 pacientů, často navíc doprovázených blízkými. Dárci se letos budou skládat na zvelebení chemostacionáře. Na webu nemocnice si najdou konkrétní věc, na kterou chtějí přispět. Na uvedený kontakt zvolenou položku napíšou a obratem dostanou platební podklady. Peníze by chtěli pořadatelé sbírky vybrat do Štědrého dne. Kuchař Tomáš Pergl opět chystá gurmánský zážitek mezi knihami. Tentokrát se v hudebním oddělení Pelhřimovské knihovny sejdou všichni, kdo hledají gastronomickou inspiraci na Vánoce. Ochutnat originální pokrmy, něčemu se přiučit a odnést si jedinečné recepty mohou zájemci poslední listopadovou středu od 17 hodin. Jen je třeba si předem rezervovat místo. Návštěvou třetí premiéry aktuální sezóny v Horáckém divadle dostanou diváci šanci nahlédnout do tvorby začínající generace umělců. Patří k ní totiž autorsko-režisérský tandem Jan Kačena Loli Loliová, kteří se pod hru Bůh je žena, Mesiáš je jeho dcera podepsali. Výsledný útvar tvůrci označili za laboratorní grotesku. Jejíž děj podle anotace začíná ve chvíli, kdy se Eva pasuje na Boha a vyžene Adama z ráje. Svět je tak vyveden z rovnováhy a Eva se ocitá v pasti. Premiéra se v Jihlavě chystá na sobotu 2. prosince od 19 hodin. Sál divadla Diod patřil po celé páteční odpoledne a večer trhu designu a módy, který už po třetí uspořádali studenti střední umělecko-průmyslové školy Jihlava Helenín. Na stáncích trhu Black Box Market byly originální oděvy a designové šperky, porcelán, obrazy, ale třeba i unikátní dřevěné deskové hry a peněženky. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.